Nemluvím španělsky, ale rád se škrabu na koulích. to otvírá dveře, no? Přátelé kamarádi, dobrý den. Máme tady další genezní motoplky, tentokrát s pořadovým číslem, myslím si, 6 nebo 7 nebo 5, ale nevím to přesně. Ale to se dá zjistit na YouTube určitě, nebo na genezi, tak se podívejte, jestli vás to zajímá. No a tentokrát budeme pokračovat v takové té většinové tradici, že, budeme povídat, že si budeme povídat s motocestovatelem, s člověkem, který na motorce projel velkou část světa, strávil na něj hodně, hodně času, má k tomu co říct, je zajímavý, to vám můžu slíbit, že to rozhodně nebude nuda. No a ten kluk nebo pán se jmenuje Vojta Lavický, je z Brna, přijel k nám do Zlína do naší prodejny. No a budeme si povídat o tom, jak se vlastně k motorce dostal, kde byl, proč tam byl, jaký to bylo no a co bude dál. Takže Vojto, ahoj, ahoj. vítám tě tady u nás v Genezi. Děkuji za pozvání rádo se stalo Rádo se stalo. My jsme uh, si tady to naše povídání domluvili na srazu motorů, kde si mm -hmm. prezentoval nějaké své výrobky, k tomu se asi potom dostaneme nebo svoji firmu. Ale teďka možná na začátek možná blbá otázka, ale podle mě lidi může zajímat, kdo je to Vojta Lavický vlastně. Uh, Kolik jsem... máš jsi, že odkud jsi a proč jezdíš na motorce? Tak uh, jsem z Brna, to už si řekl. Je mi dneska 32. Hmm. Myslím, teda dneska, ale teďka je mi 32, tuším. No, no, no. A co dál? Proč jezdím na motorkách, protože mě to baví a baví mě cestovat na motorkách a vlastně nikdy jsem se nejezdil jenom tak, jako projíždět. Vždycky jsem si dával nějaký cíl a to mě jako chytlo, že jsem ty motorky měl vždycky jako na cestování někam dál. A kdy, kdy jsi s tím začal? V kolik letech si jezdil? Poměrně, poměrně pozdě až. Já no. jsem si udělal řidičák až v 21. A vlastně rovnou až na velkou motorku. Takže žádný takový ty fechtly a kozí dechy, tohle vůbec nemám za sebou. Mm -hmm. A v autoškole se mi smáli, že no, vy určitě máte nějakou ninjuš nebo R1, říkám, no já mám 350 takovou vybledlou červenou, takže takovou růžovou spíš. No. Takže jsem začínal teda na Javě 350. 640 to byla ten nejnovější typ. No a každý rok, jsem, každý rok jsem to potom měnil. Potom přišla nějaká už první japonská šestistovka, XJ, takže zase takový jako cesták, pak GSR a s tím GSRem už byly jako doby nějaký větší cesty. Uh, Rumunsko ve 2000. Počkej, tomu se dostaneme, ale to no. znamená, že, že vlastně si jako začal jít na motorce s ambicí stát se cestovatelem, nebo, ne, ne, nebo prostě jezdit na motorce, neměl jsi potřebu jezdit rychle na okruhu, nebo tak, nebo taky To asi ne, takovou, ani, ne? ani jako bahno mě nějak ne, jako nelákalo, to přišlo až potom všechno později. Ani na tom okruhu, já spíš jako tak nějak v pohodě, v klidu se někam jet podívat, než bych, jako taky si občas zajezdím rád rychle, to jako rozhodně, ale že bych jezdil na okruhu, nebo že bych na, jako potom toužil, to asi jako ne. Nemáš, to je, že ne. ne, ne. Mi duší. Já si nemyslím, že jsem úplně jako cestovatel. To jak si nemyslím ani, že jsem fotograf. Prostě cestuju na motorce a, a cestuje hodně lidí a nemyslím si, že jsem něčím Já, úplně vám, jako ale výjimečný. Promiň, je to jako moje možná nevnitřní teorie, ale kdo cestuje, je cestovatel, ne? To je prostě jasný. Je tak jak dovaří kuchař, no, tak to je prostě. <laughs> jo? No dobře, a ty jsi byl teda, ten vlastně ta hlavní uh, příčina toho, proč jsme se potkali a co by mohlo lidi zajímat, je ta tvoje cesta. Kolem světa nebo po světě. Kdy jsi byl? Kdy, kdy to začalo? Kdy tě to napadlo? Zkus nám k tomu něco povědět. Tak začalo to. Začalo to vlastně už ke konci roku 2014, kdy mě kamarádi uh, začali lanařit, ať s nimi jedu, uh, studovat do Vancouveru, ale že to vezmu přes Jižní Ameriku a že pojedeme na motorkách. A já jsem v tu dobu začal chodit s Mirkou, a tak jsem říkal: Dobře, ale musíme je tak jako společně, že jo? Protože a oni jako nechtěli ženskou a že no, já se musí sprchovat a tak dál. A, no, ale pak ji poznali a řekli si, tak jako možná by to šlo. A my jsme nějak tak v hospodě prostě si řekli, to byli Vánoce 2014 a to jsme spolu chodili tenkrát půl roku. Mm -hmm. Tak jsme si prostě řekli, a tak ze Spojených států z Elešky do Ruska už je to já nevím 70 kilometrů, tak, tak to objedeme celý ne. Tak jsme si na to plácli a celý rok 2015. A pro Mirka si plácala s váma, jako ta s tím byla srozuměná, nebo prostě ne, ne, ne byla zamilovaná, My jsme řekla... si právě plácli jenom s Mirkou. Jo, takhle. A řekli jsme, že teda pojedeme sami, když jako kluci nás jako ne, že nechcou, ale jako to, takže teda pojedeme sami o rok později. Oni jeli teda 2015. A my jsme celý ten rok 2015 ještě pracovali, já jsem pracoval v Praze, Mirka se za mnou přistěhovala, a začali jsme nějak tak jako spřádat ty plány, nějaký zajímavý místa, trošku jsme plánovali a tak dál. A najednou jsme se osedli v situaci, kdy jsme chtěli kupovat byt v Praze a všechno se to začalo nějak zamotávat a říkám, no pozor, jako my jsme chtěli jet kolem, kolem, světa, to jako nemůžeme tady koupit byt a tady se úplně prostě zahrabat. Dobrá práce najednou. Zahrabat se neříká, říká se usadit. Víš? Usadit. usadit. no, no. Je, je. <laughs> <laughs> Ale dobře, je to otázka <laughs> pohledu. No, no. Takže uh, najednou prostě takový jako. Ne, my chceme cestovat. Takže jsme na podzim vlastně už začali do toho kout víc a víc a víc, objíždět uh, i nějaký firmy, které jsme třeba chtěli, aby s náma spolupracovali na tom projektu. Hmm. A vlastně za, odjeli jsme 16. dubna z Brna v sobotu jsme měli v centru takové rozloučení. Brzdi. <laughs> tak, já jsem to pojal po to, že teda jste se uh, rozhodli, že pojedete, byt si nekoupíte a rozhodli jste se, jedeme. Ale zatím je spousta dalších věcí, jako organizační, hmm. finanční rodinné, osobnostní, jak se tady to řešili? Že když jste vyrazili, jakoby, vy jste si naplánovali cestu kolem světa nebo přes tu Ameriku tam a zpátky, nebo co Naplánovali vlastně jsme si cestu kolem světa, Azí, vlastně. Kompletně, takže vyjedeme na motorce a vrátíme se, a že objedeme celý svět. Přesně tak. Tak to bylo. To znamená, je to s otevřeným koncem i časově, že jo, vlastně. Že no, byl úplně... tam nějaký, díky financím tam byl nějaký plán, že to bude zhruba roka půl nebo nějakých 500 dnů, a no, tak mi počkej, tak to nás bude zajímat, že? Všechny nás to zajímá. Kde jste na to vzali? Kolik to stojí takováhle akce? Jak stojí? se to vlastně plánuje? Uh, nestojí to ku podivu asi moc, když to, uh, nebo jako je to samozřejmě hrozně moc peněz, ale když se to rozpočítá, uh, my jsme si dali my jsme si dali limit 1000 korun osoba den, ale kompletně všechny náklady na cestě, to znamená letenky, přeprava motorek a tak dál. Uh -huh. a, takže to máš 30 000 korun za měsíc. Což se nemusí zdát ani jako taková vysoká částka, ale ve výsledku potom... Hm, my na jednoho? Jsme, na jedno. ano. To bylo přes milion, milion dvěstě tisíc na té cestě plus ještě nějaký náklady před tou cestou jako na vybavení nový třeba a servis motorek a tak dál. Našetřili jste si, nebo jste si půjčili, nebo jste prodali byt, nebo co jste udělali? Já jsem prodal byt. asi. <laughs> A Mirka prodala nějaký auto, vytahala peníze z různých spoření, a taky, něco jsem měl už taky našetřenýho. Na tak tak, dolů, tak to je velký odhodlání. No, takže jsme v podstatě, šli. v podstatě jsme se už vš, úplně všeho zbavili a s tím, že jako kdyby to investujeme do toho cestování. A, a vrátíme, na jedné motorce nebo na dvou? Na dvou, na dvou, na dvou. No, no, Mirka řekla, nejde, že za mě, za mě nesedne, já jsem řekl, že jí za sebou nechci a že by ta motorka vypadala jednak jak autobus a to by nebyla zábava. Já jsem měl obava se měly bavaráky, já jsem měl 1150 GS Adventure. A Mirka měla 650 jednoválec. Mm -hmm. No dobrý, no, takže teda. Mm -hmm. Už tomu rozumím, rodina s tím byla srozuměná asi, nebo vy jste se asi nikomu moc Tak počítám, jsme to prostě oznámili, no. Tak, tak, tak jako říkám, no a tak čím jste začali? Nebo jaký byl vlastně cíl té cesty? Poznat svět, nebo poznat se hmm. jeden vzájemně jeden s druhým? No, rozhodně, poznat, poznat svět a poznat se, poznat se navzájem, jaký budeme navzájem partneři pro další život, že jo? jestli to spolu vydržíme nebo nevydržíme. Zajímavé je to, že se na nás vypsali sásky ještě před odjezdem. Jo, s takovým tím jako otevřeným koncem, jestli se rozejdeme, jestli spolu zůstaneme, nebo si Mirka přijede těhotná. A jaký byly, jaký byly kurzy, na co? To nevím, já nevím. jsem se nevím. to dozvěděl, až jsme se vrátili, nevím. že ty sázky jsou. No dobře, jak to přeskočíme, nebo pak se vrátíme zpátky. A jak to teda dopadlo? Dopadlo to tak, že jsme se vrátili v prosinci loňského roku a během asi 14 dní jsme se rozešli. Takže... Panečku. Ale jako definitivně nejste spolu, jo? Ne, definitivně jsme se rozešli, m, občas se vidíme, občas si třeba napíšem, když něco potřeba nebo tak, ale, ale definitivně jsme to ukončili. A s tou cestou, určitě, a s určitě poznáním zájemným, hmm, jako tím poznáním zájemným? já si myslím, spolu. že jo. jo? jo, jo. Protože na té cestě se ukážou ty charaktery úplně v tak Tam se dostíš do noha, jako by přeneseným slovo. Přesně přesně no, tak, tak. Na vojně. Ano. Vojna říká, že když je člověk na vojně, sám jsem to zažil, takže tam prostě se nikdo nemá za co schovat. Tam prostě poznáš no. člověka dokonale. A tohle to je 100% To Já jsem bohužel nezažil, tak tohle byla moje vojna no, tak taková. Bohužel to nevím, jestli je to úplně správné <laughs> slovo, ale prostě jo, rozumím, to musíš mladý chlapec, ale. Ale věřím tomu, že jste se poznali naprosto dokonale, takže jste se jakoby ve shodě řekli, hele, nechme toho, a anebo... Přesně tak. Tak to, ne... tak to bylo, no. Prostě oba dva jsme potom zhledali to, že to bylo to jako nejlepší rozhodnutí, že by nemělo cenu to protahovat ještě půl roku, rok, nějak se v tom trápit a že to prostě usekneme, protože už máme každý nějaký svůj, svůj věk na rodiny a děti a tak dále, a každý můžeme jít na jednou svojí cestou, takže... Takže to bylo takový... Ale ta cesta by proběhla v pohodě, nedahádali jste se? zahádali. Nebo... my jsme se hádali už i před Ani tou nejde, cestou, nejde, no to nejde, to nejde. nejde. No. Dobře, tak pojďme zpátky, <laughs> takže vztah jste teda zdárně ukončili. No, asi to tak mělo být, že jo, no no. a jaká byla ta cesta, kde jste vlastně začínali? Začínali jsme v Brně a jeli jsme směrem na východ až vlastně do Japonska. Ale uh, jeli jsme, nevzali jsme to přímou cestou přes Rusko, ale jeli jsme tak nějak spodem, přes Balkán do Turecka, měsíc jsme strávili v Iránu a potom jsme nedostali víza do Turkmenistánu, takže jsme museli Kaspický moře obět, takže neplánovaně tam přibyla Gruzie a Azerbajdžán. A potom centrální, centrální Jaze, všechny stány v podstatě a Mongolsko, tam jsme hodně chtěli. A původně ještě takový plán byl jet přes Čínu do Indie a vzít to jako doby spodem. A když jsme se dozvěděli, kolik to stojí, vlastně se dostat na 8 dní do Číny na těch 1500 km, tak jsme řekli, že ty peníze radši utratíme v Japonsku, a takže jsme se tam přidali ještě Japonsko, kde jsme vlastně tři týdny jenom uh, batuškařili. My jsme motorky poslali z Vladivostoku, protože jsme nevěděli, jak se do toho Japonska. Věděli jsme, jak se tam dostat, ale nevěděli jsme, jak z toho Japonska zase poslat ty motorky dál. Mm -hmm. A Japonsko je velice striktní země, ty imigrační úředníci jsou. Uh, jsou striktní, že když nemáte třeba zpáteční letenku, tak vás do té země nemusí pustit. To jsme si přečetli na internetu, takže jsme měli velký strach tam přijet na motorkách lodí za tisíc dolarů na osobu. A aby nás tam vůbec jako pustili, aby nás neobrátili hnedka v přístavu a vy s motorkama. Takže bez... by řekli, tak jsou dvě fotky a tam no, se zpátky. No, no, přesně tak. hmm. Takže jsme raději poslali motorky z, z Vladivostoku přímo do Jižní Ameriky a do toho Japonska jsme si vydali jenom každý s malým Batuškem. No. Dobrý. No a říkal, že jste strávili měsíc v Iránu, to bylo jako plánovaný, nebo tam byla nějaká přestávka? Nebo to bylo plánované. Jste si takhle řekli, hele, to chceme poznat hmm, tuhle zemi hmm, víc, hmm. tak tam strávíme nějaký No hlavně, čas. hlavně do Iránu jsme platili karnety za docela dost peněz, takže hmm. jsme si řekli, budeme tam opravdu ten měsíc, který máme výzum a strávíme ho opravdu tam naplno. Jenže 14 dní z toho měsíce, tam byl ramadán. Mm -hmm. Takže všechno bylo zavřené, všechny restaurace, my jsme nemohli přes den vůbec jíst. Vladověli. To bylo hrozné. Prostě. Uh, já jsem zhodil asi 10 kg, Mirka 8, nebo možná obráceně. Takže uh, nic moc, ale tam jsme poznali to, že se ta výrada lehce, jako, lehce ohnout. Jo? Uh, v parku někteří lidi tam jako jedli a my jsme se jich ptali, jak to žijí když je ramadán. No, my jsme cestovatelé. A když jsi cestovatel a za den ujedeš 21 km, takhle přesně nám to řekli, 21 km, tak můžeš jíst. Říkám, no tak to je, to je úžasný, tak já jsem ujel z 200 kilometrů z, jako z, z města uh, vedlejšího, tak já bych taky chtěl jíst, ale nemám si to kde koupit, jo. Jasně, takže na to musíš být připravený, na to cestování v Ramadánu. No, no, to jako bylo těžké. to Jasne. bylo těžké, no. Jasne. to věřím, to věřím. No a prosím tě ještě, takže potom my jsme skončili v Japonsku, pak jste se teda přepravili do Jižní Ameriky, mm. vy asi jste letěli, počítá, motorky ano, jeli po moři. Přesně tak. A takový to balení, zabalit motorku ve Vladivostoku, poslat na to jsou agentury, nebo to jste si dělali sami? Nebo... No, uh, nám to měl původně zabezpečovat tady kamarád z Čech. A v tu dobu prý uh, zkrachovala nějaká lodní společnost, takže těch lodí tam jezdilo jako kdyby málo. A my jsme zůstali u místních motorkářů v klubovně, asi tři týdny, nebo dva týdny, v tom Vladivostoku, u hmm. ruských samurajů hmm. a byli jsme tam dva týdny jako v jejich klubovně zadarmo a snažili jsme se zjistit, jak teda ty motorky přepravit a po tom druhém týdnu už to vzali ti motorkáři do svých rukou, řekli, hele, tady máme byt, budete nám za to platit, je tam ještě jeden motorkář z Francie, tak tam budete bydlet spolu, říkám, super, No a my máme tady nějakého uh, Juryho, který vám to jako kdyby zabezpečí. Takže oni nás v podstatě nasměrovali a Jury řekl, jasně, příští týden odplouvá kontejner do, do Chile, mám tam jedno auto a mám tam už jednu motorku, takže ty vaše dvě se tam bezpečně jako vlezou, zaplatíte mi tolik, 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 přivezete motorky, zabalený, o nic se nestaráte. V Jižní Americe zaplatíte agenta, který vám je zase. Jak dlouho jede takhle motorka z Vladivostoku do Jižní Ameriky? Tuším, že to bylo měsíc a půl, nebo měsíc a půl, něco v jakém stavu stavě pak vybavíš, jako dobrá, nebo úplně v pohodě, no. Žádná sůl, žádná rez, nic ne. tam uh, No, uh, říkám, že ne, ale vlastně, když si tak jako vzpomenu, tak uh, zlomili mi stojánek kluci v Portu. Nevím, jak se jim to podařilo, ale prostě motorka byla ze zlomeným stojánkem. a my jsme v tom portu, kdy jsme je vyndali, tak jsme tam strávili celý odpoledne a večer ještě, protože Mirka nenastartovala mm -hmm. a já jsem měl spuchřelý hadičky. Nevím, jestli to bylo tou solí nebo ne, ale měl jsem spuchřelý benzínový hadičky, takže jsem sice nastartoval, ale takhle dva metry mě stříkal benzín z toho, <laughs> takže to nebylo vůbec hezký. No, ale... Slezl se celý port a koukali na nás. že Velký motorky najednou a, mm. a tak. Takže to bylo jako divadlo pro ně. No. A kde to bylo? V jaké části Jižní Ameriky? Kam jste? A to bylo Chile to Chile a to město se jmenovalo San Antonio. To je asi 100 kilometrů od hlavního města, od Santiago, mm. na pobřeží. Dobře, takže jsme se dostali do Jižní Ameriky a kam jste jeli z Chile? Jeli jste dolů do ohňové země nebo jste jeli nahoru? Přesně tak, jeli jsme dolů. A ze Santiago do Ushuaia a zase zpátky do Santiago. A to zabralo asi tři měsíce to nějakých 8000 kilometrů, Jenže ta Patagonie je prostě nádherná a my jsme tam měli potom i nějaký problémy s motorkou, takže zase se to jako kdyby protáhlo třeba týden sem, týden tam. Jo, tak tam jsme zůstali dva dny. Jižní Ameriku jsme vůbec neplánovali. To, tam jsme prostě přijeli a řekli jsme si, co Když jste to počká... v tom Brně vymysleli, vymýšleli, tak jste jako si řekli, no a pak jedeme do Jižní Ameriky a to byl konec, jo? No. Nebo ne konec cesty, ale toho plánování. Přesně, tom, co, tak, řekni, přesně nějak... tak, My jsme viděli. Na den, zhruba, bylo. že pojedeme po jako dbě, levé straně no. uh, Andama nahoru no. a potom, že samozřejmě přeplujeme do Panamy a pojedeme do Spojených států. Ale to už byla taková vzdálená jako budoucnost trošku. A řekli jsme si, tady nám někdo poradí. Prostě tam je hezké místo, tam jděte. A tak to jako fungovalo v té Jižní Americe. Jsme třeba leželi v termálních pramenech v takovým bazénku. A najednou vedle byli takový postarší pár, manželé, a oni říkají, hele, a znáte tady tohle z toho místo, to se jmenuje Campo di tam je bílá láva, takový prostě bílej sopečný kámen. To je super, to, to neznáme. No, tak nám to ukázali na mapě, na mapě to nebylo vůbec. Ani na internetu to místo jako by označený tam není, až v nějakých no. cestovatelských forex jsme ho dohledali. Takže jsme si tam udělali na týden zajišťku, jako. Nebo dohromady to bylo asi čtyři dny, než jsme se tam vydrápali. Takže jestli to chápu správně, tak žádná, jako ne, nebrali se to tak jako musíme jít podle nějakého itineráře, nebo žádný hmm. stres, jako pohoda, prostě tady se nám líbí, chvíli vydržíme, hmm. pak pojedeme někam dál. Jakoby jenom tak je ten azimut byl nějak asi obecně daný, prostě chceme já nevím, do Severní Ameriky, ale chápu to tak správně. Hmm, Chápeš to správně, no. Protože o tom ta cesta kolem se ta je, že prostě že se někde zdržíš, je to tam hezký, nebo najednou objevíš nějaký nový místo. My jsme si říkali, jedeme na rok a půl, to je jako času a času, to je úplně super, tady budeme tři dny, tady budeme týden, prostě se tady zdržíme, že jo. V Ázii to tak neplatilo, protože tam jsou všude víza, ty musí na sebe navazovat. Jo. jo. a nám se stalo třeba to, že jsme nedostali to vízum do Turkmenistánu, jenže už jsme měli uzbecký vízum, takže jsme si přidali tisíce kilometrů kolem Kaspického moře, v Gruzii nám spadla jediná cesta do Ruska kolem Kazbegy, takže jsme museli žádat o azerbajdžánský víza, takže zase jako kdyby zajíčka. A takhle se to jako kdyby nabaluje. A pak jsme v tom Uzbekistánu třeba strávili jenom 7 dnů místo 14, jo, protože už jsme hmm. museli od tam prostě odjet. Tak musíš asi improvizovat podle situace. No. Že? jo? S těma úředníkama tak komunikace je složitá, tady kolem těch ty ne, víza, nebo... my jsme to nechávali, my jsme to nechávali popravdě na agentuře ty víza, protože už předtím jako z těch předchozích cest mě to vyřizovali a je to jednoduchý. Oni třeba tady nemají ty země a ambasády vůbec, mají v Berlíně nebo ve Vídni a vzít si dovolenou a je do Berlína a zjistit, že zrovna ten den jako není úřední den třeba nebo hmm. tak, což se tam může stát, tak jsme to dali takhle z agentůře, zaplatili jsme o pár tisíc korun navíc a bylo to naprosto bez starostí. Hmm. Rozumím. Hmm. No tak dobře, tak a Jižní Amerika, jaký dojem na vás udělal? asi Užasný, úžasný, úžasný, naprosto jiná jo. kultura, naprosto jiná příroda. My jsme z toho byli za začátku úplně v šoku, jak to tam vlastně vypadá. Tady jsme zvyklí, že jo, na, na nějaký lesy, tak nějak na východ, pořád je to stejný zhruba. ale v Jižní Americe to je úplně jiný, najednou palmy Pampy. a no pampa, že jo, to Jasný. jsem nikdy v životě neviděl, lamy gaučové. No, no, přesně tak, jo, jo. úplně super. A tím pádem Uh, jak to na nás zapůsobilo a tím, že jsme tam objevovali ty krásné místa, tak jsme skončili vlastně v té Americe na, na rok, jsme tam zůstali, místo plánovaného asi půl roku jenom. A vůbec jsme vlastně už nejeli do té Severní Ameriky, protože už byla jako kdyby zima, už jsme si říkali ve státech. Takže by se strávili v Jižní Americe celý rok? Přesně tak. Tak jste projeli vlastně asi všechno, ne? Tak jste, jak jste jeli z Chile, v Chile dolů na ohňovou zemi, tak jste se vraceli zase přes Chile? Nebo jste, jste My se jsme jeli a jeli... dolů Argentinou no. a nahoru jsme jeli Chile. Takhle. No. A takže vlastně nám chybí Brazílie, nahoře všechno. Brazílie ty... jste vynechali? No, tak ona je úplně jako kdyby na druhé ne, straně. Já vím, že? ale je to, to, já vím to je. ale no, tak zase mám důvod se tam vrátit teď. No, to je to bez No, začas. takže Uruguay, Paraguay jsme vynechali, Brazílii a všechny ty Surinamy nahoře a Guajány a tady tyhle ty věci. No. Jsme teď řekli do Brazílie, já jsem si byl tam, kdysi byl. A to bylo první, nebo my jsme přistávali letadlo, jsme letěli letadlem do São Pavla. A jak dneska si pamatuju, že když jsem se koukal z okénka toho letadla, tak jsem viděl zakřivení země na tom městě. To je tak obrovské mm -hmm. město, že jsem viděl normálně, jak je kulatá země, koule na tom městě. Bylo takhle zakulace. Mm, baráky To je no, To na mě, <laughs> ne a faga, to na mě udělalo dojem. Teda, to je to tak je. strašná megapole, jako to mm, To Sao Pavla. To to, a to je jedno z měst, čo, který tam vlastně. je. Rio je ještě asi větší, nebo já nevím, stejný. Takže to tak rozhodně doporučuju. Do Brazílie se podívat, stojí to za to. Určitě. No, tak mám plán zase na příště někdy. Jasný. No ale potom další Paraguay, Uruguay, Ekvádor a takovýhle to jste, to jste viděli, nebo Venezuela. Uh, Paraguay, Uruguay jsme vynechali, ty jsou všechny jako doby vpravo, prostě uh -huh. jeho pohledu vpravo. No, jestli tam byli celý rok, tak jsem si říkal, že jste mohli jako. No, jenže ani ten rok si myslím, že není úplně jako dostatečný na, na, vše, na poznání všech těch států. Uh -huh. uh, že jo, Jižní Amerika je bezvýzová, tam jsou tři měsíce v, víceméně v každém státu a tam člověk může bez víza být. A my jsme to málem třeba v Peru prošvi, jako přešvihli. Že no, tam byli skoro tři měsíce a pak už jsme museli zmizet do toho Ekvádoru právě. No, protože fakt tam těch míst je tolik, že... A vždycky s Mirkou uh, říká, jestli jste se občas pára nebo tak, určitě byly nějaký krize, ale jako by to, to, plánování bylo tak jako společný, a nebo jste se střídali, kdo rozhodne, kam teďka pojedeme a tak jsem vidět, nebo jak jste to řešili? Víceméně jsem to tak nějak plánoval asi já, Ona třeba přišla s něčím, že viděla na internetu tohle, to, tam bych se chtěla podívat a tak dál, ale vždycky tak nějak, jak to přišlo. No. Prostě měli jsme takovou chytrou aplikaci, tam jsem se podíval a říkám, je, hele, tady je něco. Nebo na hotelu jsem viděl plagát, říkám, je, tyjo, jeskyně, to je super, tam se musíme jít podívat. Takže jsme si udělali zajíčko, na najednou z toho byla zajíčka na 14 dní, protože jsme si jeli z hor do džungle a v Peru. A najednou se nás tam ujali místní motorkáři a bylo to toho nádherný 14 dní neplánovaně, kdybych ten plagát neviděl, tak se tohle nikdy nestane. Zmínil jsi hotel, spávali jste v hotelech, penzionech, nebo spíš v soukromě, nebo ve stanu, nebo jak jste spali? Celou Azii jsme spá, spali spíš ve stanu. V tom, v, tom, Japonsku jsme spávali po hotelech, protože tam jsme sebou jako kdyby nic netahali. A celou tu Patagonii jsme spali taky ve stanu, protože Chile s Argentinou jsou hodně drahý, takže jsme šetřili, aby jsme měli na ty prostředky dál potom. Ale potom nahoru, už od Bolívie dál, už je to relativně hodně levný, takže jsme stanovali málo a spíš jsme bydleli po těch hotelech, protože tři stovky, pěkné, jako kdyby s koupelnou pro oba Jasné, dva. je to mnohem komfortnější odpočin, no, než si rozumím. No. No a co motorky, drželi? Jo, drželi. Žádný uh, problém? musím zaklepat, že všechno se stalo tak nějak, až jsme se vrátili. Uh, problémy byly teda bohužel jenom s Mirčinou motorkou, Palivová pumpa někde v Kazachstánu a potom, potom nějaký problémy s baterkou ještě v, v té Jižní Americe, ale tak to se, to se vyřeší, jako, to, je, to je v pohodě. Mm -hmm. Nebylo nic úplně, jako kdyby co, co by nás zastavilo něco jako neřešitelného. Mo, moje motorka se nezastavila téměř vůbec, nebýt třeba těch zpuštělých hadiček nebo tak, tak ta vydržela tam se všechno stalo vlastně, až, až jsme se vrátili. No. Řekni mi, kde se ti nejvíc líbilo? Nebo respektive, v té Jižní Americe, ta vaše cesta končila, protože mm -hmm. jste tam trávili rok, takže jste se rozhodli, že už končí ten čas. Takže půl roku jste byli v Ázii, rok jste byli mm -hmm. v Jižní Americe, skončilo to. Já jsem mluvil o cestě kolem světa, ono je to tak půl cesta kolem světa, je to to... Ani možná je. čtvrt cesta. <laughs> <laughs> že jste vynechali ještě hodně, hodně zajímavých věcí, celou Afriku, mm -hmm. že no, Severní Ameriku, jasné. No a tak, když se na to zpětně uh, podíváš, asi to stálo za to, počítám, že nalituješ ani jedné koruny, ani jednoho. Ne, ne. vůbec. To, to bylo jednoznačně nejlepší tak, se známe, věc. tak vím, že to tak je. Ale kde se ti líbilo nejvíc? Co bylo nejzajímavější? Nebo co, to je rozmi... co tě tak jakoby nejvíc z toho světa zaujalo? Nebo? To je hrozně těžká otázka. Já jsem si začal psát normálně už seznam těch zemí, kde se mi jako líbilo, nebo těch míst. Rozhodně na mě strašně dobře zapůsobilo Japonsko. Úžasné jídlo a uh, všechno je nádherně čistý, až vymydlený, tam se dá jíst jako z ulice pomalu. Technologie všude, že jo, velkou města, Tokio, to je prostě úplná, úplná bomba. Uh, ta Jižní Amerika, Peru, Kolumbie, třeba z Jižní Ameriky, Kolumbie, uh, úžasní lidi. Myslím si, že se shodnu i s některými jako cestovatelama, že v Kolumbii jsou jedni z nejmilejších lidí vůbec jako z Jižní Ameriky. Co má Kolumbie takovou zvláštní pověst, Má, Ten má. Nemá jí moc dobrou. Navíc teďka Zase poslední třeba půl roku už se to začíná v některých oblastech zase zhoršovat, ale pořád je to tam bezpečný. Vynikající jídlo, vynikající kavárny, jo, už je tam třeba na rozdíl od Peru, kde, kde jako třeba nejsou takovéhle, jako fajn podniky, kde si člověk dá kafíčko, tak v té Kolumbii jsou, jsou krásné, je tam levno. Kolumbie je taková kombinace Ekvádoru a Peru. Ekvádor je hodně drahý, Peru je levný ale v Ekvádoru jsou ty služby a v Peru úplně nejsou a Kolumbie je taková prostě dohromady všechno. Je tam levno a jsou tam skvělé služby. Jak jste se stravovali na těch cestách? Vařili jste si sami nebo jste? Hmm. Snažili jsme si vařit víceméně tu Azii Na začátku jsme si, jsme si hodně vařili, aby jsme opravdu ten, ten rozpočet jako drželi nějak. A potom už ke konci už jsme si říkali, stejně jedeme domů a tak dál, tak dáme si tady večeři, dáme si tady tohle hmm. a už jsme si ani moc jako nevařili. Tam Peru, Peru, Ekvádor, Kolumbie už bych si třeba ani vaření sebou nebral. Jídlo je levné, je dobrý, dá se všude koupit. Není to tak problém. je pravda, že to stravování je součást poznávání té země a té kultury, že jo? to je tak. naprosto nedělná součást. Přesně tak. To je jako pravda, že je škoda si, je to, je to o penězích nebo o filozofii každého, ale že prostě když se tam stravuješ těm, z těch místních zdrojů a, a, v těch jejich podmínkách, tak tu zemi poznáš víc. To je další prožitek, který k tomu cestování prostě Vidím patří. Jo, kdybych jel na měsíc do Rumunska a vzal si sebou 30 pitlíčků, nebo 60 pitlíčků, abych měl dvakrát denně nějaký jídlo, tak bych tu zemi v podstatě nemusel ani poznat. Byl bych v lese někde, tam bych si vyhrál pitlíček, šel bych spát a zase bych jel. A takhle přes to jídlo, člověk přijde do restaurace, do obchodu, musí si Objednat. Je mezi lidma? Je mezi lidma, přesně mm, tak. Mm. Sem tam se přimotá nějaký místní, začne si vykládat kor <laughs> v Jižní Americe. Oni si strašně rádi vykládají všichni. Když vidí nás samozřejmě motorky, tak core. Je, takže přijdou v zácpě, v Bogotě v zácpě, lidi takhle z autobusu na vásřovou. Vítejte v, v Kolumbii. Ty, ty mluvíš anglicky, to vím. Mm -hmm. A španělštinu taky trošku, nebo jenom anglicky? Trošku, nebo trošku. jenom anglicky? anglicky, Nebo to Ang... stačí angličtina? No? V té Americe úplně moc ne. tam všichni mluvíš španělsky, že? Jo? No španělsky, portugalsky a čilsky. Hmm. No, takový vtip je jich, protože čilanům nikdo nerozumí. Čilská a španělština? Ano, ano, oni různé no. <laughs> Fakt? No, no, je to tak, no. A portugalsky tam mluví jenom brazilci, ne? Nebo ještě někde jsem brazilci, mluvil portugalsky? no. Myslím si, že jenom no, tam brazilci. Jsi nebyl, takže to jsi No To nevím vlastně, no. ale myslím ale... si, že jenom brazilci. Jo, jo, jo. No. Uh, naučili jsme se uh, objednat si v restauraci, objednat si hotel, zeptat se, kolik je hodin nebo odkud člověk je, odpovídat na nějaké otázky a tak dále, ale že bychom konverzovali o počasí nebo o politice, to, to jako ne. Ale my jsme tady v těch našich motoplkách měli uh, Igora Brezovara. Mm -hmm jo samozřejmě znáš a tady o tom jsme se bavili, o té komunikaci na cestách a říkal a nevím, potvrdíš to nebo vyvrátíš, a, že nejdůležitější je prostě se na ty, se nebát komunikovat, naučit se slova jako děkuju a prosím. Přesně tak. To je asi to nejdůležitější a prostě se, a, a být milej na ty lidi a oni to jakoby vrací. Měl to, by měla být, mm, to by měla být každá, uh, v každé zemi by to mělo být první věc, co se člověk o té zemi vůbec jako naučí a je říct dobrý den, prosím a děkuji, hmm. protože ty lidi to ocení. Hnedka, jak člověk přijde a uh, řekne, řekne dobrý den, Buenos dias nebo cokoliv, Jasné. tak už se na něho dívá jinak. Když se u toho usmívá, zase je to úplně o něčem jiném. dělat machry, aby to jako tak normální. Že? Přesně pokorně. tak, protože člověk není, není dobyvatel, je tam na návštěvě, takže Jasné. když se člověk chová nějak na té cestě pokorně, tak ty lidi mu to samozřejmě vrátí. Tady s u komunikace, jestli se něco naučí, že já jsem se španělsky nikdy neučil a tak umím asi šest slov, ale nejdůležitější, který používám, je z Terminátora a stala Vista Baby. A kdykoliv, kdykoliv se se potkal s nějakým Španělem, někde na nějakých veletrzích nebo tak, nebo když jsem byl ve Španělsku, tak jsem to rád používal a je to vždycky hrozně pobavilo. A okamžitě jsme měli jako kamarádi, byť jsme si jako nerozuměli, nebo já jsem nerozuměl, že jo, protože španělsky nemluvím, ale, ale, tady to vždycky pomohlo, jako, že to otvírá dveře, takže opravdu se naučíš nějaký to, jak říkáš, "Boenas Diaz" nebo nebo Gracias, tak to, jsou věci, které prostě fungují. Hmm. No? Nebo v jakékoliv jiné zemi jazyka. To si mě připomněl mě teďka kamarád, který mluví španělsky. Říká, ale musíš se naučit jednu, jednu velice důležitou frázi. Kam jakou? Nemluvím španělsky, ale rád se škrabu na koulích. <laughs> to otvírá dveři, já, no? <laughs> To bych mohl použít třeba na celnici, jako pánové, neumí španělsky, ale... Ocenili, jako, ne? <laughs> Odbavíte mě, nebo se budete škrábat na koulí? Bych <laughs> tam byl možná ještě do dneška. <laughs> no, ne, je potřeba trochu zvažovat, ale je to, je to... no, je to, jako tyhle ty, tyhle ty hlášky na ně vždycky jako zapůsobí. Hele, já zažil něco nějakou, teď nemyslím stahovou krizi, ale krizi, já nevím, Hele, prostě smutek, nebo nějaký, nějaká tíseň, nebo nějaký splíny, anebo nějakou krizi, ve smyslu třeba nebezpečí nebo nějakého strachu nebo nějakých obav z něčeho. Stalo se to? Uh, stalo se to uh, takhle. Uh, je důležité říct, že na té cestě jsme měli opravdu velký štěstí, že nás nikdo neokradl, když se o to pokoušeli v Turecku. A měli jsme štěstí, že prostě nic se nám nestalo, nebyli jsme vážně nemocní, neměli jsme žádný velký úraz. A takový ty splýny a takové ty věci, to si myslím, že je jako normální, že to jsme jako zažili. Uh, a kor třeba Mirka, že ho to zažívala asi víc jako, jako holka, takže, takže jako jo. Určitě, určitě prostě tohle k tomu cestování jako taky patří a člověk se potom zase o to víc těší domů, no. Jasný. A možná o to víc si užiješ potom takový ty dobrý dny, že který no, zažívala, jo, který určitě zažíváš. Když byste byli dva, tak možná se si mohli třeba pomoct, že když někdo měl smutek, mm -hmm. tak jako se s toho třeba vypovídat. To si myslím, že je docela důležitý, protože já třeba nerad jezdím sám, a myslím si, že to ani nedokážu jako cestovat sám. Já si to nedokážu užít. Prostě sdílená radost, je dvojitá radost a jasně. takhle je to lepší prostě vždycky jet s někým. No to, když jsem zmiňoval to Igora Brezovara, tak nám tady vyprávěl, že on jezdí hlavně sám, ne je solitér, jednoznačně, mm. však ty to víš. A, a takže když na něho přišla takováhle chantra, tak prostě si poplakal. On je jako emotivní člověk, že jo, tak si poplakal a prostě řekl, jo, dobrý, zítra bude líp a a tak to na něj, na něj fungovalo, ale každý je každý jiný jako to No, takže zážitek dobrý, jsi spokojený, vrátil ses na A co teď děláš, teda. Jsem spokojený, mám se skvěle. a teďka, teďka, no, jak to říct, já jsem předtím dělal v IT a rozhodl jsem se, že už se tam jako kdyby nechci úplně moc vracet, mm -hmm. i když teď to zase zvažuju, jako že by to asi nebylo vůbec špatný vůči, kvůli penězům a tak dál. Nicméně po té cestě, už před tou cestou jsem se rozhodl, že bych po té cestě rád podnikal. Mm -hmm. Takže jsem se do toho pustil. Zařadil jsem si nějaký e-shop svůj s věcma právě, který jsou spojený s tím motocestováním. A takže se to snažím teďka jako kdyby rozvíjet. A to je vlastně všechno, co teďka jako dělám, no. Aha, na cestování motorka jezdí. Cestování motorka. A, přes léto jsem toho moc jako nenajezdil. Upřímně jsem na to ani neměl kolikrát náladu, že bych se jel projet na motorce. Tak ono bylo venku 35 a víc stupňů. No, že? Ono to no, není úplně no, jako no. žádná velká paráda. Já jsem se vrátil a zase jsem třeba rád jezdil autem, protože hmm. mě to chybělo dva roky, rád řídím, tak jsem jako kolikrát jezdil autem, přišlo mě to suprový. No a vlastně před leto jsem toho moc nenajezdil říkal jsem si, že je to škoda. A pak jsem se potkal s Petrem Hendrichem z Prahy z Adventure Moto. Vlastně má motocestovní moto kancelář, když to tak řeknu. Mm -hmm. A domluvili jsme se na tom, že by nebylo vůbec špatné průvodcovat nějaké lidi do Jižní Ameriky, do nějakých zajímavých destinací. Takže jsme to spojili dohromady, protože on s tím má zkušenosti, má, má všechny ty věci k tomu, k tomu potřebný. A já jako průvodce zase mám to, že jsem tam byl, mám to projetý. Takže jsme teďka to byl takový další nejbližší asi projekt. Celý únor pojedeme do Jižní Ameriky. Na celý měsíc poušť atakama se skupinkou motorkářů. A já Budeš jako průvodce. motovůdce? A motovůdce, ano. Motovůdce. A kolik vás bude, jak, jak velká skupina jedete? Poměrně malá, já jsem to chtěl udržet maximálně sedm nebo osm lidí plus já. Mm -hmm. A nakonec se nám přihlásilo asi devět lidí. Samozřejmě, ke konci, jak to bývá, tak pár lidí jako začalo odpadat. Takže teďka máme potvrzených definitivně šest lidí plus já takže to bude taková menší, menší skupinka, bude to zajímavý. A na vlastních motorkách? Jako na vlastních motorkách. Zase kontejner. Přesně no. tak, přesně tak. Posíláme v prosinci uh, z Polska, nebo vlastně přes polskou společnost, uh, která s tím má zase nějaké velké zkušenosti, tak posíláme do Jižní Ameriky motorky. V únoru si je vyzvedneme a budeme tam celý měsíc jezdit. Ale řekni mi, že, že my se zabýváme tím vybavením a tak, ale není to kaširovaná otázka, je upřímná, řekněme, upřímná odpověď. Jak ty to vidíš s tím jak by vlastně ten motorkář nebo cestovat, nebo kdokoliv den na motorce měl být jako oblečený, nebo, nebo má smysl, jakou si udělal zkušenost, jezdil si v po Jižní Americe nebo po Asii v tričku a v šortkách, nebo, nebo, nebo spíš dbáš na to, takovou tu výbavu. To mě docela zajímá, myslím, že by to mohlo být zajímavé. Mm. No, snažím se, snažím se jezdit vždycky oblečený. A ne vždycky musím říct, že jsem to udělal. A v Turecku zase bylo 40 stupňů, tak jsem si tu bundu prostě sundal. Hmm. Jel jsem po městě, viděl jsem, že jedu pár kilometrů jenom do obchodu nebo někam, takže jsem jel v tričku. Ale už jsem si připadal takovej jako... Jak když seš prostě já nevím, druh? No, no, no. Hmm. A takže rozhodně já jsem za to, aby lidi jezdili v kvalitním oblečení. V oblečení, kterým jim hlavně sedne a až jako kdyby ke konci v tom rozhodování se dívali na cenu. Protože to oblečení musí, musí prostě dělat radost a nesmí na té cestě otravovat, protože pak se nebudou soustředit na nic jiného, než na to, že tlačí loket nebo koleno a neužijou si vůbec... A to pak je po nějaké době jako nesnesitelný. Přesně tak. A to se člověk netěší už na tu motorku. Na to, aby si užíval ještě nějakou zemi, že jo? Ale to myslí jenom tady na tohle. Takže rozhodně by lidi měli do toho vybavení investovat. Já vím, že to není jako jednoduchý, ale pokud má někdo motorku za půl milionu a pak si koupí vybavení za 10 tisíc, tak je to při nejmenším hlupák. Jo. Tak je to takový nepoměr, je pravda. Jako, ale ta zkušenost moje je taková, že, že ten zájem o ty věci jakoby roste a lidi si začínají uvědomovat, že prostě Hlavu má jednu. Přesně tak. Přesně ruky tak. a nohy většinou po dvou. Hlavně nejsme tak jako bohatí, abychom si kupovali levné věci a, a, si, a já, se tím, já jsem si tím sám prostě prošel. Jo? Na výšce jsem neměl peníze, takže jsem si kupoval buď Bazarové věci nebo levné věci. A vím, že jsem si jich nakoupil ve výsledku tolik a leželi mi doma, že jsem si mohl koupit jednu pořádnou věc mm -hmm. už netka na začátku. Ale říkám, je to je to těžký, prostě samozřejmě ty peníze jako nemáme. Ale říkám to lidem, kteří jsou začít jezdit na motorkách nebo kteří začínají, prostě plánujte ten nákup motorky i toho vybavení. Prostě ne, máte 80 tisíc korun, tak si nekupte za 75 tisíc motorku. Budete muset udělat servis a minimálně třeba 20 tisíc korun do toho vybavení budete muset dát i toho levného prostě. Jo. Takže plánujte i to vybavení si v té, v té částce, jako abyste si koupili. A vás tam potkala nějaká nehoda nebo nějaký takový? To, nějaký takový spíš menší pády jenom. Já jsem třeba v Mongolsku uh, spadnul, spadnul jako kdyby, uh, v terénu, že jsem najel takové blbé kole, tak mě to vyhodilo. Ale žádný větší pády tam naštěstí jako nebyly. no. Hmm. Je Takže jenom nějaký modráky a takovéhle věci. Hele, když se o tom bavím, o tom ještě se vrátím té cestě, tak Hodně mluvíš o té Jižní Americe, málo o té Azii. Je to tím, že jsi tam strávil víc času, anebo tím, že ta <coughs> Jižní Amerika na tebe udělala jakoby větší dojem, je ti taková jako blížší než třeba to Mongolsko, Turecko, Irán a tady, to ta střední Azie, nebo Azie obecně, kterou jste projížděli. Nevím, udělala na mě ta Amerika určitě, určitě jako velký dojem. Tím pádem, jako, díky tomu, že jsem tam předtím nikdy nebyl, Uh, měl jsem už třeba 2014 projetou tu centrální Ázii, tak jsem nějak tak zhruba věděl, do čeho jdu. Ale udělali na mě asi dojem, jako ty lidi. Uh, přišli mě takový komunikativnější, možná nechci říct lepší, horší, sympatičtější, méně sympatický, ale něco tam prostě bylo, že na mě ta Jižní Amerika udělala dojem. Mm -hmm. Mě to poznat, jako hodně rád ale hezky o tom mluvíš. No. no a ty sám za sebe plánuješ nějakou další cestu, takhle jako výhledově, kromě tady toho motovú teď myslím sám soukromně, prostě, jo, tu Severní oh, Ameriku nebo... Nápadů je hrozně moc, ta Severní Amerika mi chybí, Střední, jo. No, a celá Afrika, Austrálie, Nový Zéland, vlastně celý spodek Ázie, takže já si myslím, že to možná ani za život všechno nestihnu. Ale rád bych to objezdil všechno na motorce, když k tomu bude dobrá příležitost. Takže mm -hmm. rozhodně v hlavě to mám ale teďka konkrétně, že bych třeba příští rok jako řekl, jedu tam a tam, to ještě ne. A máš nějaký vzor v tom třeba v tom cestování? Je něco, co bys chtěl třeba zopakovat po někomu, nebo nějaký člověk, který si řekne, že ale tak to je frajer, ten je dobrý, to bych chtěl třeba něco podobného zažít? člověk člověče úplně moc vzory nemám, nebo nikdy jsem neměl vzory, protože se bojím toho, že by mě mohli zklamat, jako že by udělali nějakou kravinu a si řekl, že tak to byl můj vzor. Ale rozhodně mám spoustu lidí, kteří mě jako inspirovali k tomu cestování. Jedním samozřejmě jak už to kousek Igor Brezovar, protože ten prostě to je ikona že o našeho motocestování. A takových lidí jako kdyby je víc, ale něco po někom zopakovat, nebo, nebo že bych nějaký vzor měl, že bych udělal něco, co, co jako už jsme se na udělat. motosrazu motorou tu potkali s Išákem. Mm -hmm z toho Holandska. Z jo, jo, s Šákem, jo, jo. Šák, no, mm -hmm. no, no, který objel vlastně na Yamaze R1 no. <laughs> celý svět. No. Nebo ještě jezdí furt, ne? On jezdí vlastně furt, se, on, no, ne, furt na motorce. Jo, jo, vlastně, jo, to je pravda, no. Ne. Teď se chystá na Severní pol, na severní pól na motorce, mm -hmm. přátelé, na severní pól na motorce. A myslí to asi vážně, že? Tak... No jo, už ji staví, teďka no, dával no, nějaký no, fotky, no. jak tam měl to zadní tak... kolo no, takhle právě široký. No, to, no, to vypadá Forf. jak sáňky. No. Tak to jsem si říkal, jestli třeba to není taková inspirace pro tebe, hele, zkusit nějakou takovouhle bláznivinu úplně? Mě spíš teďka poslední dobou, uh, no poslední dobou, posledních několik let, uh, mě inspiruje, nebo uh, dívám se na to, jak cestuje třeba Pavel Suchý, ale on zase cestuje sám, to já bych jako rád s někým. Ale líbí se mně ten styl uh, obyčejná motorka, žádný prostě velký cestovní enduro, bavorák, a nevím co. A spíš něco takového, nějaká pohoda, takový jako scrambler. Něco, jo? Lehčího. Něco lehčího. takovýho. A nebo naopak něco třeba extrémnějšího na nějaké lehčí offroadové motorce. Jo, jo, jo. Tak to... Možná i klidně do nějakých nebezpečnějších států nebezpečnějších, kam bych se třeba tenkrát s Myrkou nebo s jakoukoliv jinou holkou nevypravil. Takže třeba i s bandou kamarádů takhle nějaký kratší výjezd, něco extrémnějšího. Tak Vojto, až se ti to povede, tak, tak natočíme motoplky číslo, nevím kolik, 620 třeba. Mot ale... z vězení. Ne, to doufám, že ne, to doufám, že ne, ale jako bylo by fajn se k tomu vrátit určitě, mm -hmm. jako byl bych rád, abychom zůstali v kontaktu a a když se ti něco takového povede, tak, tak, tě zase uvítáme tady u nás v Geneze TV. Geneze, geneze TV. Geneze TV ano. Tady v našem pořadu motoplky. Děkuji moc, že jsi přijel. Díky za to. Vážím si to opravdu a myslím, že to bylo zajímavé. Pro mě rozhodně. Doufám, že pro lidi taky. No, pro mě taky. A přeju ti hodně štěstí Děkuji a aby, moc. všechno, aby se vždycky v pořádku vrátil. To je myslím, to nejdůležitější. No a se o sobě vidět. Dám. Děkuji Děkuji moc. moc. Tak přátelé, to byly další naše genezní motoplky s Vojtou Lavickým, hrozně příjemným klapcem, hrozně příjemným klukem, který jezdí na motorce. No a vy, prosím vás, mějte se hezky a jezděte s rozumem.